filozofie našeho klubu i vlastně současný trend, který jsme převzali od Českého svazu ledního hokeje, je takový, že zpočátku ty děti by se měly tím hokejem zabývat hlavně formou her, to znamená prostě žádný drill na ledě, žádné dovednosti, které trvají hodinu, ale prostě formou her učit je těm základním dovednostem bruslení, učit je vlastně jak stát na těch bruslích, jak se pohybovat, ale tak, aby je to bavilo. Pokud má někdo zájem začít s hokejem, těch možností je více. V prvé řadě máme tréninky přípravky, kde můžou kdykoliv přijít a zkusit si postavit se na brusle a účastnit se tréninku. Probíhají v sobotu, v neděli ráno a ve čtvrtek odpoledne. Další možností je bruslení rodičů s dětmi. Je to každou středu odpoledne, je to pod vedením trenéra, je to zcela zdarma. Opět děti i rodiče spolu na ledě vyzkouší si bruslení, vyzkouší si nějaké dovednosti. Další možností je potom akce, která probíhá dnes, týden hokeje, probíhá dvakrát ročně, září a leden. Tam se rodiče doví o hokeji více, je tam součástí taková prezentace. Další možností je škola bruslení, dvakrát ročně intenzivní 14-denní kurz, kdy každý den dítě dochází na zimní stadion a 45 minut se vlastně věnují trenéři jemu nebo všem dětem a učí je základní dovednosti bruslení. Kdo přijde a začne, má první 3 měsíce na zkoušku zcela zdarma. Pokud u hokeje chce zůstat, do konce sezóny platí pouze 200 korun měsíčně, to znamená, že celá sezóna ho bude stát asi 800 korun. Je to roční sezóna, takže rok má vlastně to dítě za 800 korun. Další leta už potom jsou pravidelné příspěvky, je to od 2,5 tisíc do 3,5 tisíc za půl roku podle věku toho dítěte, podle kategorie, kde vlastně hraje. Co se týká vybavení, snažíme se děti od přípravky do 4. třídy vybavit vším, co potřebuje, mimo teda brusle a hokejky. Pokud máme k dispozici, samozřejmě poskytneme taky, ale i s podporou Českého svazu ledního hokeje ty děti jsme schopni vybavit vlastně základní výstroj.